Fouká dost, ale dopředu to ještě letí. Stoupáky u hrany jsou hrozně zafouknuté, tak letím mimo svah a vytáčím nad polem. Stejně jako několik posledních dní se mi nedaří vytáčet základny a plazím se do výšky 1500. Nicméně po větru to upoluje 70 km v hodině, takže k dalšímu stoupáku to zvládám i tak. Vybírám, jestli košický prostor obletět severem nebo jihem. Na severu se mi zdají lepší mraky, tak to beru hor. Za Rožňavou je ve vzduchu najednou příšerné rodeo. Trojka nahoru, trojka dolů, vzduch je hodně vlhký. Říkám si, jestli to není hůlava, ale bouřka nikde v okolí není. Podle předpovědi tu mělo být bezvětří, ale místo 70 najednou letím 20, po chvíli už stojím. Asi se tu potkaly dvě vzduchové hmoty, proto ta divočina a změna větru o 70 km v hodině. Tady je za megarotor, ty vole. Je mi jasné, že dál to nepůjde a na přistání si vybírám pěknou loučku u cesty. Bohužel je za Brdkem, kde se to mele ještě víc, takže to se mnou kousek nad zemí hodí. Naštěstí je u cesty strouhá, díky které nakonec dopadnu dobře. Je z toho rekord Maginhradu. O moc dál by to tímhle směrem nešlo, za chvíli se zvedá zeď košického prostoru. Good boy.